Takže já se jmenuji Jaroslava Minksová, jsem ředitelkou na základní škole a mateřské škole v Kozlovicích, v okrese Frýdek-Místek v Moravskoslezském kraji. Tak my jsme byli osloveni o prázdninách v loňském roce a mě oslovilo především to, že ta interaktivní učebnice nabízela možnost opakování s dětmi, nabízela způsob výuky pomocí počítače a především to, že vlastně se může ten učitel zaměřit individuálně na jednoho žáka a pomáhat mu v tom, kde potřebuje a naopak posouvat ho tam, kde je třeba, protože u těch nadaných dětí je třeba je posunout, u těch kteří potřebují pomocnou ruku při opakování, tak je třeba některé věci zopakovat, takže tahle ta učebnice nám to nabízela. Já jsem hovořila se všemi, kteří používají SmartBooks, v podstatě všichni, dokonce i děvčata v prvních třídách. Všem se tahle ta práce líbí, chtěli by v tom pokračovat, využívali ji velice hodně především na opakování učiva, na zadávání domácích úkolů, protože nejen, že jim to nabízelo různé varianty zadání úkolů, ale také to, že mohli kontrolovat, jakým způsobem děti pracovaly, jak dlouho úkolů strávili a vyhodnocovat to, kde mají děti problém a kde je třeba učivo dál procvičovat. Zavedení používání SmartBooks bylo velice jednoduché, v podstatě spočívalo v tom, že jsme předali společnosti se souhlasem rodičů jméno, příjmení, mailové adresy a v podstatě dál už to potom běželo v podstatě automaticky samo, bylo to strašně rychlé, nebyl s tím problém. Takže já bych určitě doporučovala tuhletu interaktivní učebnici, protože dává širokou možnost užití jak pro učitele, to znamená, že vlastně učitelé mohou nebo mají připravené podklady pro svou práci, pro zadání úkolů je velice jednoduché pro ně. Vlastně pomáhá jim s přípravou na výuku, s kontrolou práce žáků a vlastně můžou využívat tuhletu aplikaci i jako k prověřování učiva, to znamená na zadávání testů a podobně. No a potom z řad rodičovské veřejnosti opravdu rodiči, kteří využívali, nebo jejich děti využívali hodně SmartBooks, byli s tím velice spokojeni, protože děti se učily s chutí, bavilo je to. No a rodiče samozřejmě také mohli kontrolovat, jestli jejich děti se opravdu učí, tak svým rodičům slibovali. Já osobně to využívám, protože já se mohu podívat nejen jak děti využívají SmartBooks, ale také jak s ním pracují učitelé. Podle mého názoru je to velice dobrá investice, já bych ji určitě do toho investovala, protože bych vlastně v rámci té práce s žáky, zavádění nových metod a forem výuky vlastně mohla tenhletu aplikaci využívat velice často a velice dobře, takže určitě já. No teď už asi ne. Po tom roku. Teď už asi ne, protože vlastně nejen učitelé, ale i děti mají to používání tak zažité, že by to bylo asi velice těžké.